No tak si dáme krásný gol Jana Matouška, to byl ten druhý gol, takové solo, které i efektně zakončil. Vlastně to byl ten gol na 2-2. A Václav Fílek mu vysekl poklonu, řekl, že s Drchalem tvoří Matoušek aktuálně nejrychlejší útočné duo nejen v České republice, ale asi i ve střední Evropě. Ne, oni jsou mega rychlí. Fuj, já bych je nechtěl hlídat. Fuj. Já je konkrétně dva v obdivu, jak to aj kolikrát zvládnou ten balon, jak se říká, že nejrychlejší na hřiště balon, jsou jako neskutečně rychlí. A já furt ještě čekám, že ten jejich potenciál ještě půjde jako víc jako nahoru. Čekám prostě od nich ještě větší kusy a tohle teda klobouček. Myslím, že tam ale byla teda hrozná chyba toho pravého obránce nebo toho, že to bylo nějak tohle. Tomu to trošku ulehčil, ale pak ta zasekávačka a ta obalovačka, ježišmarja, tohle chceme přesně vidět. Ale co se týče tady toho názoru, že jsou nejrychlejší, tak to bych aj podepsal, to si myslím, že jo. Tak Matoušek ukazuje, co je jeho přednost, že jo? To je jeho rychlost. A on, když byl ve Slávě, tak prostě tam ale je vám k ničemu ta rychlost. Mm. Protože hrajete do jiný systém, hrajete do plných obem, protože vám všichni brání. Proto on se ve Slávě neprosadil. No, je pravda, no. Jo, ale tady prostě Bohemka hraje jinak, hrajou na breaky a dal krásný gol v Liberci, ty dal dva góly z breaku. Takže prostě on potřebuje najít taky ten tým, který typově mu vyhovuje. A to prostě ve Slávě, takovouhle situaci ve Slávě prostě nedostane. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.